vyletí nad mraky a pak porozumí, že je život.
tady tleskat, jo? Jdeme? Thank you.
mi bavila, tak bude jadečku jace, co má jméno Katarina. Jsou turisté, ať si zvolí mezi sebou jednoho svého zástupce. Druhý stůl. Vládě otevře, pandořin v skřínku. A je to to? Kdo? Jockeyové! Takže zástupce určuju já, a to je... Ne? Jockeyové. Aha, to je tady. Jirka Kalouze z Porto, ne? Ne. Tak musíte si tam zvolit někoho. Aby nastoupil všem ještě jednou vítězi. Musíme pokratulovat. To je speciální žvíkání pro... První soutěžící. Pozor, teď. Pozor, všimněte si, jak já to mám doma těžký. No. Na dva údery. Gopiska číslo jedna. Láďo, jsi za sebou. Ne, ne, můžeš. No, jedna. Tam je důležité to, že ten suk, moc se ti postavil. To musí dát minimálně na dva, aby to dostal, a nebo na jeden. Takže no, lepší. Tak, Luďa ještě má stále šanci. Pozor. Ne, to uznáme, to prostě je špatný terén. No, ale teď už to nedaj.